Přátelé, když se řekne na cestě, nebo vůbec slovo cesta, tak to v nás evokuje určitě spoustu emocí. My tohle to sousloví strašně rádi používáme, ať už proto, že si něco slibujeme od toho, co jednou bude, nebo tě možná omlouváme to, že jsme ještě nedošli tam, kam jsme chtěli jít. A většinou jsme při té cestě jsme většinou zaměřený spíš na cíl. To první zastavení, který chci věnovat cestě, ale se nebude týkat cíle, bude se týkat toho úplného začátku. Na začátku cesty je nějaký oslovení. Je prostě něco, co vás osloví, co vám dá motivaci. Moje děti se mě občas ptali, nebo nás se doma ptali, jak to, že jste se rozhodli k tomu, že děláte tohle nebo tamhle to. A já jsem si uvědomil, že vlastně to nedokážu úplně jako popsat, prostě něco se stalo. Přitom to oslovení na začátku je nesmírně důležitý. Ono se to vlastně podobá tomu, jako když se člověk zamiluje. Nebo jako když člověk prožije nějaký jako náraz, který v podstatě není až tak z jeho síly. On to v podstatě člověk ani není moc schopný ovlivnit, co ho zrovna tak strašně osloví, z čeho se tak strašně posadí na zadek. Tohle to nadšení, který vlastně člověka potká, tak je tím impulzem, protože se vydá na nějakou cestu. A protože nejsme děti a jsme trochu dospělí, tak samozřejmě víme, že když se necháme něčím natchnout nebo někým natchnout, a v mém případě to byla spousta věcí, ale třeba zrovna ten Pán Bůh, já si přesně vzpomínám na moment, kdy jsem se natchnul pro cestu někam za Pánem Bohem, vůbec jsem netušil, co to znamená. Z dnešního pohledu vůbec ne. Ale prostě jsem si řekl, že půjdu. A zároveň jsem si říkal, no ale víš, nesmíš to vzdát, až tě přejde to prvotní nadšení, musíš prostě vydržet, protože ta cesta možná bude dlouhá. O to víc jsem se vždycky upínal zpátky k tomu momentu, proč jsem se vlastně na tu cestu chtěl vydat. Já to říkám proto, že si myslím, že my jsme každý den možná, nebo každý týden, prostě velmi často v životě insultovaný nějakýma podnětama, který nás nutí ze sebou takzvaně něco udělat. Jo, od zítřka hubnu, od pozítří cvičím, začnu se učit anglicky, měl bych ze sebou něco dělat, případně měl bych si konečně dát do pořádku vztahy, a věřte mi, velmi často nakonec přijde i k tomu, měl bych si to nějak vyřešit, jak je to s tím Pánem Bohem, ať už mu budete říkat, jak budete chtít. To je přesně ten moment, kdy si člověk říká, no tak když mě to napadlo, možná, že to je ta výzva pro to se vydat na cestu. Já to říkám i proto, že během covidu jsme teď, myslím si, zažívali tyhle ty pocity mnohem častěji, aspoň někteří z nás, než normálně, protože buď na to byl čas, anebo spíš nebyl čas ještě na jiný další věci, na které jsme byli zvyklí. No a tak jsem vám chtěl popřát, abyste zkusili tenhle ten pocit si vybavit. Možná, abyste zkusili ho uchopit ve chvíli, kdy přijde, protože možná ještě nepřišel, a vzít to jako výzvu, protože vám můžu říct, že jít po cestě, bejt na cestě, je hrozně fajn. Samozřejmě je to fajn, když víte, kam jdete a proč tam jdete, ale tomu se budeme věnovat třeba z příště. Tak vzhůru na cestu a Pán Bůh s váma.